večer. Ten, kdo si dá tu práci a není mu líto vynaložených peněz za telefonní poplatek, může si volné chvíle zpestřit vytočením telefonního čísla 0906 500 900. Když mu pak bude aspoň trochu přát štěstí, může dostat pozvání do tohoto studia. A pokud se tady dokáže pekelně soustředit, může si i sednout do horkého křesla, zrovna tak, jako se to povedlo paní Jitce Pokurkové z Písku. Ta, inspirována vysokými výhrami z minulých her, prosprintovala v celku bez problémů až na 80-tisícovou metu. A teď může doufat, že štěstí se ještě nestačilo úplně unavit. Míváte takhle v životě normálně štěstí spíše, nebo ne? Přiznám se, že většinou ano. Většinou ano, takže vlastně to potvrzujete tím, že jste tady v tomto křesle a že už máte takovou výhru v kapse, i když jenom relativně. Ještě se to může samozřejmě změnit. Já nejdřív, než začnu něco povídat k pravidlům, tak přivítám samozřejmě vaši maminku, která opět přišla s vámi. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, vítám vás tady. Teď vám tedy, jak jsem slíbil, řeknu něco k pravidlům a potom budeme pokračovat. Máte tedy před sebou ještě 7 otázek. Tu 80-tisícovou jste minule zodpověděla. Máte 2 nápovědy už jenom, protože tu nápovědu pomoc diváků v sále jste vypotřebovala. To znamená, vaše nápovědy jsou 50-50 a přítel na telefonu. Bíle je vyznačen samozřejmě záchytný bod, druhý za 320 tisíc, protože ten první jste už před časem absolvovala. No a co vám ještě musím říct, je, že hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste získala, si odnést, pokud jste ovšem definitivně nevyznačila odpověď u následující otázky. To jsem řekl tedy vše. Víc už nemám co dodat. Můžeme se podívat na otázku 9. za 160 tisíc. Která z následujících zemí není sousedním státem Číny? Za A Bangladéš, za B Bhútán, za C Indie, za D Nepál. Nepál určitě je. Prosím, 50 na 50. 50 na 50, dobře. Prosíme o nápovědu 50 na 50. Zůstal tam Bangladeš a Bhútán. Teď si představit tu mapu celou, obrovskou. Než budete riskovat eventuálně, tak vás samozřejmě musím upozornit a chci upozornit, že máte 80 tisíc, které si můžete nechat. A že máte i nápovědu přítel na telefonu, pochopitelně. Dejte B Bhútán. B Bhútán. Jistá si nejste, jak jste naznačil. Je to riziko. Stojí vám za to riskovat a eventuálně spadnout na 10 tisíc? Nebo naopak získat 160 tisíc? Ano. Mám označit Bčko. Nevezmete si nápovědu? Označte. Jdeme do toho. Označme tedy B Bhútán. Jedna z těch zemí, o kterou se jedná, sousedí s Indií a Barmou. A ta země, která tím pádem nesousedí s Čínou, se jmenuje Bangladéš. Tak. Došlo k tomu, před čím jsem vás tedy varoval, i když mohlo to vyjít naopak opačným směrem, to záleželo na vaší rozvaze, jestli do toho půjdete nebo nepůjdete. Máte 10 tisíc. No, nakonec 10 tisíc není tak málo. Maminka se usmívá, je trošku zaražená. Skutečně je to hra. Je to hra, samozřejmě, že je to hra. 10 tisíc vám odevzdám, tedy aspoň symbolický šek. Mějte se krásně.
Už po 126. usedlo do rozstřelových křesel 10 lidí, kteří si přijeli vylepšit finanční situaci a navíc prožít vzrušující a nezapomenutelný zážitek. Naše zdánlivě nedobytné trezory se poslední dobou nečekaně pootevřely a vysypalo se z nich tolik peněz, že se až tajil dech. A o podobný průlom se jistě hodlá pokusit i těchto 10 hráčů. Aleš Rezler, Kutná Hora. Petr Podlešák, Soběslav. Barbora Uhlířová, Praha. Martin Schönberg, Kunčice. Pavel Plecháček, Pardubice. Čestmír Vacek, Praha. Hedvika Plachá, Brandýs nad Labem. Luděk Kovářík, Blatná. Jaroslav Kubík, Praha. Eva Linhartová, Karlovy Vary. Vzhledem k tomu, že základní postupy se v naší hře stále opakují, nemusím už jistě nějak složitě vysvětlovat, co teď přijde. Prosím jen o chvilku soustředění, protože zadám soutěžní úkol. Seřaďte tyto hmotnosti od nejlehčí k nejtěžší. Za A 1 dekagram, za B 12 kilogramů, za C 123 gramy, za D 1234 tuny. Ještě jednou si ukažme soutěžní úkol. Seřaďte tyto hmotnosti od nejlehčí k nejtěžší. Správná odpověď? 1 dekagram, 123 gramy, 12 kilogramů, 1234 tuny. Správně odpověděli? A vítězem se stal Martin Schönberg. Pan Martin Schönberg je z Kunčic, protože asi ne každý ví, kde jsou Kunčice. Mohl byste upřesnit? Kousíček od Hradce Králový, Nechanice. Aha, jasně, jasně, jasně. Jste ženatý, máte 5 dětí. 5 dětí, to všechno sám, to je úžasné. Úžasné, pěkně. Vystudoval jste gymnázium, pracujete jako řidič, nejraději cestujete po Česku a Slovensku, posloucháte country, hudbu 60. let, rád sportujete, kopaná, tenis, plavání, kolo. Co z toho nejradši úplně? Dnes už tu kopanou asi nejradši. Tu kopanou nejradši. Hrajete ještě něco, nějakou soutěž, třeba rekreačně? Jenom rekreačně si chodíme za kopanou tělocvičný. Zájmy, počítač, čtení, sport, ale počítač a čtení se říká, že nejde dost dobře dohromady. Čtete taky normální knížky, o kterých se říká, že jsou na vymření. Čtu i normální knížky, ale to dneska není problém, když na počítači jsou taky knížky, že jo? Právě, no, to je právě, už to není ono, přece ta knížka má není svojí to, vůni, ano. A takhle chřupne, když se rozlomí. To už počítá, no, ten tak někdy chřupne, to je pravda. Nemáte rád hloupé lidi, výhra na dluhy, máte moc dluhů. Nějaký se najdou vždycky. Nějaký se najdou. V publiku syn Milan a neteř Nora. Dobrý den. Máte taky nějakého synovce Olafa třeba, když máte neteř Noru? Aspoň o tom nevím. Aspoň o tom nevíte. Takže vás tady vítám a ať se vám tady líbí u nás. A teď samozřejmě se vás zeptám, chcete něco říci k pravidlům? Ne, myslím, že ne. Nechcete říci, můžeme tedy začít? Ano. Tak začneme na první otázce za 1000 korun. Kde nemá se dávat modrooká holka v klasické lidové písničce? Za A u počítače, za B v hospodě, za C na zápraží, za D u potoka. U počítače nemám se dávat já, to mi vždycky říkají, no. V hospodě, no to by taky šlo. No asi u toho potoka bychom ji nechali. No. Chcete potok? Označme si Dčko. Máte 1000 korun, je to správně. Druhá otázka je za 2000 korun. Jak se jmenuje gotická vodní tvrz, později přestavěná na zámek, nacházející se u Jindřichova Hradce? Za A Černá Lhota, za B Červená Lhota, za C Bílá Lhota, za D Zelená Lhota. Všecko krásný barvy, až na tu černou.
Dáme Bčko, červenou. Jste si jistý? Nemůže to být nějaká jiná z těch lhot? Myslím, že ne. Chcete Bčko tedy? Ano. Dejme Bčko. Máte pravdu a máte 2000. Otázka třetí za 3000 korun. Lněný olej, používaný jako nátěrová hmota, se nazývá za A izolepa, za B fermeš, za C nafta, za D petrolej. Tak nafta asi ne. Petrolej to by bylo od nafty, izolepa. Já bych to natřel fermeží teda, zkušebně. Fermeš byste natíral. Asi jo. Takže chcete Bčko? No, zkusíme to. Označme si tedy Bčko, fermeš. Máte 3000 korun. Čtvrtá otázka je za 5000 korun. Helena Fibingerová se v roce 1983 stala mistryní světa za A ve vrhu koulí, za B v běhu na 100 metrů, za C v hodu diskem, za D v trojskoku. Tak Helenka, abych na 100 metrů, to asi, nevím, no. Trojskok. Disk taky to nebude. Ta koule, tu Ačko bychom dali. Chcete Ačko? Hmm. Podívejme se na Ačko. Kdo by neznal samozřejmě Helenu Fibingerovou, byla dokonce dvakrát světovou rekordmankou v roce 76 a 77. Máte 5000. Pátá otázka za 10 000, první záchytný bod. Voskovec a Werich nazvali jednu ze svých her za A osel a oslice, za B osel a blázen, za C osel a stín, za D osel a pes. To je horší. Osel a stín. Samej osel. Tak k tomu by se hodil tak nejlíp ten blázen asi. Zkusíme ho. Mě se nedívejte. Já vím, no, vy mi neporadíte. No to vám tady neporadím. Na to se můžete spolehnout. Jestli si nejste jist, máte samozřejmě 3 nápovědy. Záleží na vás. Tak dáme Bčko, osel a blázen. Bčko, osel a blázen. Trváte zkusíme. Na tom? No, dáme Bčko. Dejme tedy Bčko, osel a blázen. Samý oslové tam byly. K tomu oslu samozřejmě by se hodila jistě všechna ta 4 slova. Správné slovo, které se k němu hodí v tomto případě, je ovšem stín. To osel a stín. Tak, no. Já vám teď maximálně mohu podat ruku, aspoň protože to. Nic víc vám nedám. Rozloučím se, moc jsem si s vámi nepoklábosil, no tak snad někdy příště, až se zúčastníte osobně. Takže já si s vámi rozloučím. Tady je ta slíbená ruka. Mějte se krásně a šťastnou cestu domů. Naschledanou. Všem, kterých se týká následující úkon, už jistě znovu stoupá tlak a zvyšuje se tep. Tím úkonem je samozřejmě další rozstřel. A na jeho konci čeká na dalšího šťastlivce hlavní hra a horké křeslo. K tomu je ovšem nutné správně vyřešit tento soutěžní úkol. Seřaďte tato slova podle pořadí jejich prvního výskytu v klasické říkance Pec nám spadla. Za A kladivo, za B mladý, za C pec, za D starý. Samozřejmě nevynechám zopakování soutěžního úkolu. Seřaďte tato slova podle pořadí jejich prvního výskytu v klasické říkance Pec nám spadla. Správná odpověď? Pec, starý, mladý, kladivo. Správně odpověděli a vítězem se stala Barbora Uhlířová.
Paní Barbora Uhlířová je z Prahy. Jste vdaná, máte jednoho syna, jak starého? 2 roky mu teď byly v prosinci. 2 roky mu byly. Vystudovala jste vysokou školu, teď jste na mateřské. Procestovala jste snad celou Evropu, uvádíte. Takže, když to tak můžete tedy porovnat, chtěla byste být součástí takové sjednocené Evropy? Cítíte se Evropankou? No já určitě jo. I když si myslím, že můj syn si to asi užije mnohem víc než já. Mm-hmm. Ráda sledujete sportovní přenosy, zejména atletiku a filmy s Ivanem Trojanem. Ne, to filmy ne, ale ráda na něj chodím do divadla. I když ráda. Filmy samozřejmě taky, ale hlavně jako divadelního herce obdivuju. A co se vám tak líbilo s ním nejvíc? No, moc se mi líbil Revizor. Mm-hmm. I bratři Karamazovi jsou moc hezky, jestli můžu doporučit. Dobře. Doufám, že se díváte, že jo, to je u srdce. Nejsme domluvený. Každý herec tohle rád slyší. Nemáte ráda televizní reklamy? No, tak to nebudeme komentovat. Výhra. Dluh. Tady je napsáno dluhy. Dluh se střehla hlavně. V publiku máte neteř Petru a tetu. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás tady zase. Já se vás samozřejmě zeptám, jestli chcete něco říct k pravidlům. To musím udělat. Nechcete? Děkuji. Můžeme se do toho pustit. Podíváme se na první otázku zase. Václav Vorlíček natočil komedii s názvem Což tak hledát si? Za A čočku, za B pivo, za C mrkev, anebo za D špenát? No, já myslím, že ta první otázka, nebudu to zdržovat, je to za D špenát. Za D jste si jistá? Ano. Dejme tedy Dčko. Je to skutečně špenát, v hlavních rolích pan Menšík, Sovák a tak dále. Druhá otázka za 2000 korun. Krahujec patří mezi za A ryby, za B ptáky, za C obojživelníky, anebo za D savce. Krahujec patří mezi za B ptáky. Za B ptáky chcete, označme si Bčko. Máte 2000 korun. Třetí otázka za 3000 korun. O lovci, který na zvěř číhá v úkrytu, se říká, že je za A na šoulačce, za B na stopě, za C načekané, za D napikané. No, tak tohle se zpívá i v lidových písničkách. Já si myslím, že je to za C načekané. Mám tedy označit Cčko. Označte. Označme Cčko. Máte 3000 korun. Čtvrtá otázka za 5000. Jak se jmenuje básnických sbírek Jana Nerudy? Za A písně košické, za B písně kolínské, za C písně kosmické, za D písně komické. Je to ta nejvzdálenější varianta. Písně kosmické. Písně kosmické. Jste si úplně jistá? Označme tedy Cčko. Máte 5000 korun. První záchytný bod, otázka za 10 000. Na kterém stromě si můžeme natrhat kočičky? Za A na jilmu, za B na habru, za C na jívě, nebo za D na olši? No, a už jsem narazila. Na jilmu, na habru, na jívě, na olši. Máte já. Příklad soutěžícího před vámi, co právě. Se všechno může přihodit. Právě. Takže já bych poprosila publikum. Publikum tedy, mm-hmm. Dobře. Prosíme tedy publikum, lépe řečeno soutěžící, prosí o pomoc. Otázka zní takto. Na kterém stromě si můžeme natrhat kočičky? Za A na jilmu, za B na habru, za C na jívě, za D na olši. Hlasujeme teď. Čtyři a 80% diváků přítomných tady v sále si myslí, že se jedná o jívu. Ty ostatní možnosti jsou skutečně výrazně, výrazně nižší. Až zanedbatelně, ano. Takže? Já jsem si to myslela taky. Ano, za C na jívě.
Nemohli se splést náhodou diváci, jste si jak úplně jistá, že to vědí? No já doufám, že to vědí. Takže C-čko? Za C na Ivy, ano. Označme si tedy C-čko. Nevím, jak velký ten váš dluh je, ale rozhodně teď v této chvíli je menší o 10 000. Je to v pořádku. Tak, dramatickou chvilku určitou jste zažila, ale odvrátila jste ji. Tady se ukazuje, jak je dobré využít nápověd, že když si člověk není jistý, není vůbec žádná ostuda ji použít třeba na nějaké nižší otázce. Máte tedy 10 000, to znamená, že určitý optimismus tady může být. Vy jste optimistické, jste kývají, že jsou optimistické. Máte ještě dvě nápovědy a máte před sebou také otázku šestou za 20 000 korun. Na které z našich současných bankovek je vyobrazen portrét prezidenta? Za A na stovce, za B na pětistovce, za C na tisícovce, za D na pětitisícovce. No, na jedné bankovce je prezident Masaryk. A já nevím, jestli je to na dvou tisícovce, nebo... To je vidět, že ty peníze nemám tak často v ruce. Ne, na tisícovce je určitě Bedřich Smetana. No, kdybych nebyla hloupá s Jívou, mohla jsem teď mít nápovědu diváku. Hloupá. To je všechno relativní. Já si myslím, že za D na pětitisícovce je prezident Masaryk. Jste si jistá? No, nejsem si jistá, ale dáme D. Chcete Dčko? Ano. Nevezmete si žádnou nápovědu? Chcete Dčko? Ano. Označme tedy Dčko. Na té bankovce je skutečně Tomáš Garrigue Masaryk. A dobře to dopadlo, máte 20 000. Každopádně si můžete být jistá, že aspoň jednu tuto bankovku tedy rozhodně uvidíte po dnešní soutěži, takže si budete moci prohlédnout přímo tváří v tvář, abych tak řekl. Otázka sedmá za 40 000. V chráněné krajinné oblasti Žďárské vrchy pramení řeka za A Mže, za B Lužnice, za C Sázava, za D Berounka. Budeme telefonovat. Telefonovat. A komu byste nejraději zavolala? Pavlovi Soperovi. Zavoláme Pavlovi Soperovi. Dobrý den, tady Soper. Dobrý den, tady Čech, Vladimír. Soutěžní hra Chcete být milionářem. Chce vás požádat o pomoc paní Barbora Uhlířová. Co vy na to? Líbí se vám taková představa, že jste se právě stal součástí televizního vysílání? No, jak se to veme. Jak se to veme. Ale teda rozhodně pomocí jste odhodlán. No, jistě. Jste, dobře. Máte na to oba dohromady 30 vteřin, jako vždy. Potom se spojení přeruší, takže paní Uhlířová, můžete začít teď. Pavle, v chráněné krajinné oblasti Žďárské vrchy pramení řeka. Za Ámže, za B Lužnice, za C Sázava, za D Berounka, Žďárské vrchy. Já bych řekl, že Sázava, ale nejsem si tím jistý, nevím. Je tam Sázava, ale jestli tam pramení, to si nejsem jistý. Ale já nejspíš Sázava. Děkuju, pane. Nejspíš. To není 100%. Není, ale dáme za C Sázava. Důvěřujete jeho úsudku? Důvěřuju. Kdyby to nevyšlo, spadnete na 10 000, to víte. Ano.
Nevezmete si další nápověd? Ne. Chcete tedy sázavu? Ano. Označme si C-čko sázavu. A já vám mohu sdělit, že to dopadlo dobře, máte 40 tisíc. Jídlem a všem roste chuť, máte 40 tisíc, můžete mít i 80. Jestli odpovíte správně samozřejmě na tuto otázku. Rodištěm kterého světoznámého hudebního skladatele je město Polička? Za A. Antonína Dvořáka. Za B. Jaroslava Ješka. Za C. Bohuslava Martinů. Za D. Leoše Janáčka. Antonín Dvořák určitě ne, ten je z Nelého ze vsi. Ježek Martinů. Hned jak jste řekl Polička, tak mě naskočilo Janáček. Já tomu instinktu budu věřit. Zadéle už Janáček. Naskočil Janáček? Chcete Janáčka tedy? Nevezmete si nápověru? Ne. Nenecháte si 40 tisíc? Ne. Jdete do toho? Ano. Označme tedy Dčko Leoše Janáčka. Město Polička je v okrese Svitavy. Zatím stále ještě. Ten skladatel se narodil roku... Já vám to řeknu až za chvíli, počkáme si chvíličku. Doufám, že jste se trochu protáhli, protože chvíle napětí a dramatických zvratů jsou zase tady. A než se vrátíme k osudům, paní Uhlířové, zopakuji vám naše telefonní číslo 0906 500 900. A teď tedy zpět do hry. Paní Uhlířová měla otázku za 80 tisíc korun, která zněla: rodištěm kterého světoznámého hudebního skladatele je město Polička? Možnosti byly Antonín Dvořák, Jaroslav Ježek, Bohuslav Martinů a Leoš Janáček. Správná odpověď? Ten autor se narodil roku 1890, zemřel roku 1959 a jmenoval se Bohuslav Martin. Je z toho 10 tisíc. Víc vám nedám. Co doprovod na to? No, je to hra. Je to hra. Část dluhu to pokryje? Snad ano. Snad ano. Takže mě nezbývá, než se s vámi rozloučit. Tady máte tento symbolický šek. Mějte se moc krásně. Ani tentokrát neuděláme nic jiného, než je další rozstřel. A to samozřejmě nejde bez dalšího soutěžního úkolu. Seřaďte nejvýchodnější místa těchto krajů České republiky od západu k východu. Za A. Karlovarský, za B. Ostravský, za C. Pardubický, za D. Ústecký. Ukažme si ještě jednou zadání soutěžního úkolu. Seřaďte nejvýchodnější místa těchto krajů České republiky od západu k východu. Správná odpověď? Karlovarský, Ústecký, Pardubický, Ostravský. Správně odpověděli a vítězem se stal Čestmír Vacek. Také pan Čestmír Vacek je z Prahy. Vystudoval jste vysokou školu, pracujete v bance u počítače, posloucháte vážnou hudbu. Dříve jste se věnoval závodní tanci. Byl nějaký tanec, který jste měl radši než ty ostatní, a naopak některý, který jste nerad tančil? Je to možné u závodního tanečníka? No, je, tak spíš ty latinskoamerické tance se mě líbily, ale jako valčík, když se umí, tak je krásný, ale je to... No, tak to i absolventi, řekněme, tanečních mají určitě tance oblíbené, ale většinou je víc těch neoblíbených v tom případě. No, to může být.
zájmy pes, zejména cocker Betty, nemáte rád závist, výhru byste rád na bydlení a v publiku jsou kamarádky Jana a Maruška. Vítám Janu a Marušku. Jenom se vás tak zeptám, vy jste tady v zájmu nebo jste tak... patříte mezi lidi, kteří se snaží dostat do naší soutěže? Ne, čistě ze zájmu a čistě proto držení palců. A třeba vás to inspiruje a přihlásí? Tady váš kamarád odnese nějaký... Já bych to nervově nevydržela. Nevydržela? Hmm. Aha, myslíte si, že kamarád to vydrží tady? No, těžko. Tak musí. Dobře, tak musíte... Já se vás teď zeptám, zase jako vždycky, chcete něco říct k pravidlu? Ne, děkuju. Nechcete? Podíváme se na první otázku za 1000 korun. Zmenšený model Země se nazývá za A globulin, za B globus, za C globule, za D globál. Já bych prosil B. Myslím si, že je to globus. Globus tedy. Označme si Bčko. Nejstarším dochovaným globem je Behaimův, jestli to čtu dobře, z roku 1492. To je zajímavost. To. Máte 1000 korun. Druhá otázka je jako vždy za 2000 korun. Které křestní jméno běžně zkracují Američané a Angličané domácím Bob nebo Bobby? Za A Robert, za B Richard, za C John, anebo za D William? No, vypadá to na Williama, ale je to určitě za A Robert. Určitě, jste si jistý. Dejme tedy Ačko a máte zase pravdu a máte i 2000. Je tady třetí otázka za 3000 korun. Kdo tahá za zvonec na Staroměstském orloji v Praze? Za A Quasimodo, za B Smrt, za C Kupec, za D Kohout. Quasimodo tahal taky, ale abych řekl, že je to za B Smrt. Za B Smrt. Chcete Bčko? Ano, prosím. Označme si Bčko. A máte 3000 korun. Podívejme se na otázku za 5000 korun. Objem 1 litr odpovídá jednomu krychlovému, za A centimetru, za B decimetru, za C milimetru, za D metru. Paní profesorka matematiky by asi umřela, ale tohle to snad mě naučila. Já myslím, že je to za B decimetru. Za B decimetru. Nemůže to být nějaký chyták třeba? Může, tady jako člověk o ničem by si neměl být jistý, ale já bych prosil B. Chcete tedy Bčko decimetr? Máte ho mít, ukažme si ho. Dopadlo to dobře, máte 5000. První záchytný vod, uvidíme, jestli také vzniknou nějaké problémy jako u předchozích soutěžících. Otázka je taková. Který královský rod vymírá v roce 1306 po meči zavražděním krále Václava III. V Olomouci? Za A Slavníkovci, za B Lucemburkové, za C Přemyslovci, za D Jagellonci. Já bych poprosil o nápovědu. Máte 3 možnosti nápověd. Stačí jen zvolit tu, která bude nejpříhodnější. Poprosil bych 50 na 50. 50 na 50. Máte tedy mít i tuto nápovědu. Zůstali tam Přemyslovci a Jagellonci. Tak si myslím, že je to C-čko Přemyslovci. C-čko Přemyslovci. Myslíte si nebo chcete označit? Chci označit. Dejme tedy C-čko. Máte 10 tisíc. Ono se říká dobrá práce s nápovědou. Bylo to přesně využito v pravou chvíli. O jednu jste sice přišel, ale... Já jsem si to myslel, ale tady člověk nikdy neví. Jistota je jistota, že jak se tak říká.
Máte ještě dvě nápovědy, jak už jsem řekl, a máte před sebou ještě závěrečných 10 otázek. To už to zvládneme. Je naprostá hračka. Tak se podívejme na otázku šestou za 20 tisíc. Který z těchto výrazů není označením známého druhu tance? Za A jive, za B lambada, za C foxtrot, za D aerolit. No, já jsem se chlubil před tím, že jo, tak určitě za D. Určitě aerolit jste nikdy netančil, myslíte? Ne. Mám označit Dčko? Ano, prosím. Dejme tedy Dčko. Aerolit je kamenný. Představte jako bývalý závodní tanečník, že byste to neuhodl. To by bylo... No to by byla ostuda. To by byla ostuda. Ono to vypadalo něco hodně rychlého, aero, ale... Tak, sedmá otázka za 40 tisíc. Stát jsem já, prohlásil v 17 letech francouzský panovník, zvaný Král Slunce. Který? Za A Ludvík 13. Za B Ludvík 14. Za C Ludvík 15. Za D Ludvík 16. Já jsem Ludvík. Já bych poprosil o další nápovědu o přítele na telefonu, pana Otakara. Pana Otakara. Zavoláme tedy panu Otakarovi. Haló? Dobrý den. Dobrý den. Mluvím s panem Otakarem, prosím. Ano, tady Vladimír Čech, v soutěžní hra Chcete být milionářem. Sedí tady se mnou pan Čestmír Vacek. Znáte ho? Ano, znám ho. On vás prosí, samozřejmě to z toho vyplývá, o pomoc. Jedná se o otázku za 40 tisíc. Jste tedy připraven pomoci? Jsem připraven. Jste připraven, vždy připraven. Dobře. Vždy připraven. Vždy připraven. Máte na to 30 vteřin. To víte, potom se spojení přeruší. Takže, pane Vacku, můžete začít teď. Stát jsem já, prohlásil v 17 letech francouzský panovník zvaný Král Slunce. Který? Ludvík 13., 14., 15., 16. 14. Děkuju, Ota. Jste se ani nezeptal, jak se obvykle soutěžící ptávají, jestli si je jistý. To si myslíte, že on to ví? On si je tak... určitě jistý. Určitě. Ale já mu věřím, prosil bych B. B. A nemohl se splést. Ne. On to třeba jenom tak řekl, vy jste mu nedal šanci, aby on se je hodnej, on mě říká pravdu. Vždycky. Vždycky. Se podíváme, jestli řekl pravdu i tentokrát. Co mám s vámi dělat? Bčko, chcete Bčko? Prosím. Ano. Dejme tedy Bčko. Ludvík, ten určitý, se též nazýval Veliký, žil v letech 1638 až 1715. Od roku 1643 byl francouzským králem. A byl to skutečně Ludvík 14. Máte 40 tisíc. Podívejte se, jak vám přítelkyně krásně faní. Teď se můžete... No, vy jste to ale už dala prý. Podívejte se, ne, nechcete... On je to její zem. No, takhle měla... Takhle. Povzbudilo vás to trošku? Povzbudilo. Povzbudilo. Takže... On je to její zeď, on nemohl lhát. Aha. Povzbuzen tedy můžete prosím se pustit do osmé otázky za 80 tisíc korun. Jižní pól dobyl v roce 1911 za A Robert Scott, za B Nils Nordenskjöld, za C Roald Amundsen, za D James Clark Ross. Tohle bych si troufnul kdysi tvrdit, že vím, ale tady nevím. Já bych poprosil asi publikum. Publikum tedy. Dobře. Prosí soutěžící vás, co jste tady přítomní v sále, o pomoc. Otázka zní takto. Jižní pól dobyl v roce 1911 za A
Robert Scott, za B Nils Nordenskjöld, za C Roald Amundsen, za D James Clark Ross. Hlasujeme teď. No, je to tedy rozhodně aspoň v těch nejvyšších případech poměrně vyrovnané. Ačko, čili Robert Scott, získalo 33%, Bčko, Nils Nordenskjöld, získal 12%, 46% získalo Cčko, Roald Amundsen, a 9%, čili nejméně, James Clark Ross. Ale není to zase nic tak oslnivého a přesvědčivého. Záleží na vás. Já si myslím, že je to C. C. Dám za pravdu. V národě je síla. Můžete si taky ještě nechat 40 tisíc, to víte. Hmm. Protože kdyby to nevyšlo, spadnete na 10. Já budu věřit publiku. Prosím, dáte tedy Cčko Roalda Amundsena, myslíte? Označme si Cčko. Ten badatel a odvážný muž dobil tento pól 15.12.1911 a jmenoval se Roald Amundsen. Máte 80 tisíc. Devátá otázka. Za 160 tisíc půjdete do ní jistě odhodlán, ale tedy bez nápověd. Ve které zemi vám v místním jazyce poděkují výrazem obrigádu? Za A v Portugalsku, za B v Řecku, za C v Rumunsku, za D ve Finsku. Hezky. Teď urazím někoho z Řecka, ale tam je to buď Parachalo nebo Evcharisto. To Finsko, tam nejsou žádný takový ty ugrofinský znaky. Rumunsko, no. Já to risknu, dám za A v Portugalsku. Za Portugalsko, myslíte? Hmm. Můžete si nechat 80 tisíc. Já vím, ale já to zkusím. Chcete tedy Ačko Portugalsko? Prosil bych A Portugalsko. Nebudete nic jiného zkoušet? Chcete Ačko? Hmm. Dejme tedy Ačko. Obrigado. Psáno obrigado. Je výraz poděkování. V Portugalsku máte 160 tisíc. Teď jste naznačil takové, jako kdybyste si otíral pot. Já jsem mě popotili brejle z toho. Neříkejte, já se vás dívám poměrně zblízka, nic takového jsem neviděl. No ale dobře to dopadlo. Máte 160 tisíc. To si myslím, že už je suma, co říkají přítelkyně. Už můžu dám. Pokračujem. Vám se to líbí, co? No podej. Tady potím krev a jim se to líbí. Adrenalin stoupá. Říká tady pan Vacek, že potí krev a vám se to líbí. Pohled na cizí muka. Uvidíme, jak velká muka budou na velmi klíčové otázce desáté za 320 tisíc, tedy druhém záchytném bodu. Ve kterém českém románu vystupuje pan Povondra? Za A Rozmarné léto, za B Karlštejnské vigílie, za C Válka smloky, za D Městečko na dlani. 160 tisíc mi líbí. Ale ta soutěž se jmenuje Chcete být milionářem? No já bych chtěl, ale lepší vrabec v hrsti než holub na střeše. Jenomže částka 320 tisíc. Já vám ji takhle ukážu, abyste náhodou... Rozumíte, je to tak 320.
ta vám otevírá cestu k těm milionům. To je důležitá částka, pěkná. O tu byste potom už nepřišel. Mohl byste riskovat, třeba by to vyšlo. Měl byste 640 tisíc. Já mám svýho favorita, ale nejsem si jist. Já to nebudu protahovat, já to ukončím. Určitě, neskusíte určitě. To. Jste si úplně jistý, že chcete skončit? Tak úplně ne, no ale... Když úplně ne, nechcete dostanete si dostanete křeč do ty ruky. Nechce, ne, tak právě proto tak, to sáhněte. Tak ukažte, no, tak pěkný, podívejte no. Se, to vy jste měl doma. Hezky, teď to mám ještě obrácení. 320 tisíc, to už je suma. Je to pěkný, tvoj, já vám to vracím a skončím. Jste na to plivnul teď. To otřeme potom. Ne, to samozřejmě jsem žertoval. Nechcete to zkusit tedy? Chcete ne. Skončit? Definitivně? Mm. Až mávnu takhle rukou, jak to skončí? Už mávejte. Tak se mávnu rukou, skončila tato hra. Získal jste 160 tisíc korun. A teď to zkuste. D. D. Městečko na dlani tedy. Zkusme Dčko. Ten román je od Karla Čapka. No tak to vidíte, zaplať pánbu. Takže je to Cčko, válka smoky. No tak to jsem Vědějte si nemyslel. Se, no. Špatně jsem čet. No, zvlášť pana špatně Čapka jste teda. Čet, tomu se omlouvám. Že jste to nerisknul, že jste na mě nedal. Získal jste 160 tisíc. Nespadl jste na 10 tisíc. Ještě navíc skončila dnešní hra, lépe řečeno čas vyměřený pro dnešní hru. Já se tedy s vámi rozloučím. A než vám předám tento šek, rozloučím se i s vašimi přítelkyněmi. Zkuste to někdy, třeba dopadnete ještě lépe, než váš přítel, pan Vacek. Mějte se krásně, vy se mějte ještě lépe. Tady máte částku 160 tisíc, počkejte tady se mnou a se rozloučíme ještě diváky. Další pokračování je tedy za námi. A než se sejdeme příště, mohu vám doporučit zajímavou zábavu, kterou je vytáčení telefonního čísla 0906 500 900 nebo pročítání internetové adresy www.1.7.cz. Zatím se mějte moc hezky a nashledanou.